Jako první dostane vysvědčení a zároveň se stane absolventem základní školy. Leoš Jehlička. Pokračuje na střední odbornou školu, která služí kuchař Číšník. Ondra Kamenický. Pokrásná nastupuje na střední školu zemědělskou do Chrudimi do oboru agropodnikání. Přeji vám. Ondřej Kaplan. Ondřej Kaplan, budoucí student střední průmyslové školy chemické v oboru požární ochrana. Jana Moravec, budoucí absolvent střední odborné školy cestovního ruchu a budoucí obor cestovní ruch. Dominik Novák nejenže odchází z této školy s vyznamenáním, ale dokonce se samými hříčkami. Dalším vyznamenaným je Petr Tichý. Budoucí absolvent oboru mechanik elektronik. Daniel Lavera, pochází na studium střední průmyslové školy elektrotechnické oboru mechanik elektronik. Filip Vyskočil je druhý žákem pořadí, který kromě vyznamenání dosáhl na konci školní roku samých jedniček. Pokrází nám student gymnázia Dašická. Dalším vyznamenaným v řadě je Martin Zelenka. Budoucí student střední průmyslové školy v Hradci Králové v oboru strojírenství. František Zeman. Budoucí student střední školy zemědělské v Chrudimi v oboru agropodnikání.
Karolina Brutarová. Budoucí studentka gymnázia doktora Emila Holuba Horický. Klára Enderová. Pátou vyznamenanou třetí se samými jedničkami. Klára Čekázina bude studentkou gymnázia Pardubický hlas a Kriluci. Ellen Hendriková. Šestá vyznamenaná budoucí studentka gymnázia v Mozartově ulici v Pardubicích. Ester Jiroutová. Se vydá na studia cestovního ruchu na střední odbornou školu do Pardubic. Sedmou vyznamenanou je Kateřina Malířová. Kateřina Malířová pochází na studia gymnázia v Pardubicích, Mozartově ulici. Sabina Rosková. Budoucí studentka obchodní akademie a jazykové školy v Pardubicích ve Štěpánově ulici. Romana Rajlová. Budoucí studentka střední školy služeb obchodu a gastronomie v oboru ekonomika a podnikání. Sonja Rudolfová. Budoucí studentka střední průmyslové školy chemické v Pardubicích. Její studijní povolení je Karolina. Další vyznamenanou je Adela Šrámková. Adelka je budoucí studentkou gymnázia v Mozartově ulici v Pardubicích. Pořadí devátou vyznamenanou je Eliška Krenková. Budoucí studentka gymnázia doktora Emila Holuba v Pardubicích.